Dobré ráno, den číslo 17, 25.3. sobota, je 9 hodin a sluníčko svítí, sníh žádnej není, snídaně, nutelka, ovesná kaše, Martin balí věci už, tále spal Nick, já mám stán ještě, samozřejmě zbaleno, ještě nemám nic a nevím, kolik máme mil v plánu, uvidíme, jak to půjde, ale chceme najít zase nějaký místo, kde nebude moc vítr. V noci teda foukalo, bylo i pod nulou, ale nebylo to nějak hrozně. Ráno v 7:30 bylo minus 1 a mohlo teď bude ještě podobně. Na začátek dne, máme radost, že tu jsme a těšíme se na další putování. Je 1:45. Já mám zatím za sebou asi jenom 3,5 mil, ale vyrážel jsem asi ve 11:15, takže hodně pomalý ráno. Nicméně trénu zatím v pohodě, ale furt je hodně větr, no. Začíná se tam sníh a já jsem teda nekoukal, kam až to stoupá, takže se tak nechal překvapit. Uvidím, jak to bude dál. Už to začíná. Trail už nějakou dobu vede normálně po sněhu. Jsou to většinou úseky, které jsou schované, že na ně tolik nesvítí slunce. Tak je to znát, ta náročnost. Takže jsem na to zvědavý, jak to půjde dlouhodobě. Ale je to fajn. Dnešní oběd, tortila, tuňák z chalapeños, brambůrky nějaký, co jsem našel, čedár, zakápnutý olivovým olejem, pepř, chili, co mám v prášku od Honzy, díky Honzo, a na to dám druhou tortilu, přiklopím, zatočím, a do třetí tortily vlastně, tak si dám spam, zase čedár, koření, pak tu mám nějaký Oreo, Twixku, nějaký bombony, takže mám to i s desertem dneska. A jinak jsem tady na takovým plácku, docela nahoře už, ale je tu klid, tolik tady nefouká, sluníčko jich hřeje, takže super. Asi to tak 20 minut, půl hodiny a celkem snadno se dá na tom sníhu ztratit stopa, ačkoliv jsem šel po trailu, tak najednou jsem prostě šel cestičkou, kde jsem myslel, že je trail. A teď tady slejzám, je to jenom pár desítek metrů dolů, ale slejzám zpátky na trail, ten vede dále. To je raz, dva. Hlavně tu nejezděte autama. A zmrzlinový poháry taky. Ty tu jsou všude kolem. To je místečko.
To je voda, tady pod peřinou. O, tak to si pořádně napiju. Limonádu bych si udělal. Jo. Co tady je, koukali jste? Tak to asi i v tom druhém nic nebude, co? Akorát tady je kompas a bedera. Kompas a co? Jo, tady je něco, ještě, co to je? Jo, na solár asi. Pěkný místečko, na židličky tady. Sednout si můžem. Míle prášeno. Večer. Jsem na brutálně větrný místě. Ale to nevypadá moc dobře. Tohle je teda parádní. Ale v takovýmhle větru mám velkou obavu o ten svůj chatrnej stan. Nicméně zatížil jsem to všude velkýma kamerama. Tady mám půl cepínu v zemi, na druhé straně taky, ale vichr tady je brutální, takže jsem na to zvědavej. Dneska jsme dali asi nějakých 9 mil, ve sněhu toho bylo tak skoro polovina cesty, možná třetina cesty. Docela zmrzlý nohy, jdu se ještě zeptat ostatních, jestli potřebují nějak pomoct, protože vidím, že tam ještě se nějak bojujou. A pak si zalezu do stanu, udělám si jídlo a jdu spát. Takže to byl den číslo 17. Zase zítra. Tak mám nakonec nečekanýho hosta, Tomáše. My se teda smějeme, ale zase taková sranda to není, protože kluci před hodinou chtěli změnit místo, kde stanovali, protože tam brutálně foukalo a oni byli ještě o kousek výš, trochu jako u sedla a báli se, že jim to zláme tyčky od stanu, takže chtěli změnit místo a v okamžiku, kdy měli všechny věci zbalené, vlastně zůstal jenom jeden jenom stan, samotný stát, prázdnej, tak přišel poryv větru a úplně ten stan odletěl jak papírovej drak prostě do údolí. Apple mapy ukazují, že je nějak 75 km větor, ale já si myslím, že aj 100. No. Tak jsme se začali bát, že nám ten stan celý doláme. A ako náhle já posledně jsem se z něho postavil, že jsem vyšel von, tak zafúkal fakt extrémny větor a komplet celý stan, čo jsme ho mali na 8 kolíkoch pripnutý, tak zdvihlo. A asi 5 sekund jsem ho ještě s čelunkou viděl a ty vole, normálně celý stan prostě tam uletěl. No, oni ještě se ho vydali hledat teďka takhle v noci, vlastně po tmě. Hledali ho asi hodinu, samozřejmě, že nenašli, protože ten... To bude Los Angeles, ten bude někde. Ten už, to už okupuje nějaký jiný homeless možná. Blbý je to, nebo blbý? Není to až tak blbý, ale... Zrovna jsem si postavil stan, kdy tady pod Tomášem je asi největší balvan světa, meteorit. Balvan jako kráva, takže Tomáš tady spí jak na takový tý lenožce, co měli dřív na zámcích s těma zdvihnutýma kolenama. No. Je to super. A Lubo šel spát k Nikovi, který spí kousek pode mnou, protože ten má taky stan pro dva. Děkuji moc. Takže... Zachránil mi život. Takže to je den 17, takhle. A co je horší,
Lubo má dneska narozeniny. A tohle se stalo na jeho narození s jeho stanem. My God. Nic, přežijem tuto noc, snad neodletí i tady ten stan, protože to taky není zrovna větruodolný, ale máme už dvojnásobnou zátěž, tak snad to vydrží. Takže těšíme se na den číslo 18.